Dále. Dobrý den, Jaroslav Peroutka. Dobrý den. Já jsem na vás dostal doporučení od mé kolegyně. No jasně, co vás trápí? Jestli provozujete tu speciální terapeutickou metodu. Takže to bude pravá ruka. Ano. Doktore Hauere! Sundejte si kaba, prosím. A strč to tady do ortopedického otvoru. Tady do té díry? Ano, do toho ortopedického otvoru. This is for Zora. Ještě ten druhý. Proud of yourself, little man. No, co je tohle? To je naše fyzioterapeutická pomůcka. Tohle to pistol? Ano, fyzioterapeutická pomůcka. Vyzkoušejte si prsty. Pardon. Tady byl.